Všechny vás moc zdravím a chci vás touto cestou požádat o finanční podporu mého pořadu Women Stocks a skrze kampaň, která teď běží na Hithitu. A když každý z vás, kdo mě odebíráte na YouTube, pošlete pouhých 100 korun, vybere se částka, která je potřebná na to, abych já dál mohla natáčet. A já si to moc přeju, protože mám už vybraný úžasný hosty do dalšího dílu a byla by škoda, kdyby tenhle pořad nemohl pokračovat dál. Tak prosím, podpořte Women's Talks. Mějte se krásně.